tady se to všechno bude odehrávat, takže se máte na co těšit. Tam nedáme alfa. Že tady mají ty silnice průjezdný a nejsou tady nikdy kolony. A to jsem nadával na Prahu, ty vole. Čiko. Se nacházíme v Brně a budeme se opalovat. Na ty jsou jich krytý. Ne, je tady hezky, jo, v Brně, no. A kde jsme? Bobby centra na tenisových kurtech. Bobby centra, takže pokud máte rádi tenis, zajděte do Bobby centra na tenis. Je tady fakt horko. Ale samozřejmě tady máme ještě pro vás něco tajného, zajímavého. Ale když to vydáme, tak už to tajný nebude vlastně. Brzo to ale odtajníme. No tak jdem píknout tenis a doufám, že aspoň v jednom, já když nevím, jestli něco může lepší. Já myslím, že už v tom tenise budeš lepší, ale... No jsi hra. No. A ty jsi talent, takže myslím, že i možná v tom boxu budeš lepší, to uvidím. Ha! Ne, myslím, že to vůbec půjde, jestli se na to radši nevysedu. Ne, to bude sjíždět po patu ty rány. Já sedu asi na tenis, prohrál jsem 7-5. Nechal jsem tě, abys mě nechal zápasit vole ještě. A teď si dáme lehký sparring. Já jsem bez zubů, takže... Maničko! Tím, hello! Winner in double, this is not...
Předám to.